Velikonoce v druháku jsme s přítelkyní strávili u přátel. U nich jsme následně i přespávali. Spali jsme na jedné matraci. Ona hlavou ke zdi a já čelem ke dveřím. Z nějakého důvodu se mi nedařilo usnout. A tak jsem jen těmi otevřenými dveřmi koukal do vedlejšího pokoje. Najednou jsem si ničeho všiml. Obrovského stínu. Tak velkého, že se hlavou dotýkal stropu. Ta věc měla spoustu zářících očí, posetých po celém obličeji. Netřeba dodávat, že do rána jsem už oka nezamhouřil. Co je ale na téhle velikonoční příhodě nejzvláštnější, je to, že jsem ráno na okraji matrace našel čokoládového zajíčka. Nikdo jiný u sebe nic nenašel. Jen já. Popravdě jsem ho daroval ostatním. Já se ho nechtěl ani dotknout. Bylo mi asi 10, když jsme jedny velikonoce seděli na verandě. Dívali jsme se na naši zahradu. Vlastně jsem si pak všiml, že jsem jediný, kdo se tam dívá. A samozřejmě přesně v tu chvíli jsem uviděl zajíce. Teda ne celého. Jen jeho záda a ocas, těsně předtím, než zmizel v hustém porostu. Ten zajíc, nebo možná králík, byl obrovský a měl šedomodrou srst. Pamatuju si, že mě to zarazilo, protože ten rok se u nás za velikonočního zajíčka nikdo neoblékl. To teď nevím, kdo nebo co to bylo. Mimochodem, moje máma má s velikonočním zajíčkem taky svůj zážitek. Když byla malá, vyšpahala se jednou na sousedovic plot. Zdálo se jí totiž, že něco slyší. Náhle před sebou spatřila obrovského zajíce. Měl šedou srst. A vestu. Vážně, vestu. V žádném případě prý ale nevypadal jako člověk. Víc ho ale prohlédnout nemohla, protože se údajně vylekal a zmizel. Možná jsme si to obě jen představovali. Jako malí vídáme opravdu zvláštní věci. Jenže, kdo ví? Moc nadpřirozených věcí jsem v životě nezažil. Nicméně tahle konkrétní událost se stala v době, kdy mi bylo asi 6. Bydali jsme v pokoji se dvěma ložnicemi. V jedné spával náš otec a o tu druhou jsem se dělil se svým starším bratrem. Pamatuju si, že jsem měl iracionální strach spát hlavou ke dveřím. Vždycky jsem musel spát obráceně. Jinak by mi přece nějaká příšera ukousla hlavu. Byly Velikonoce. Brzy ráno. Asi kolem 3. nebo 4. Když mě něco probudilo. Vážně nevím, co to bylo. Vzpomínám si ale, že jsem se okamžitě posadil, podíval se směrem k pokoji našeho táty. Byla tma. Ale doteď si vzpomínám na ty uši. Objevily se zpoza rohu dveří. Zajíčí uši. Po chvíli ze tmy vystoupil celý. Byl tak vysoký. Ušima se dotýkal stropu. Jeho oči rudě svítily. Ale já se nebála. To byl přece určitě velikonoční zajíček. Dokud se neusmál. V jeho ústech si objevila řada ostrých zubů. V tom jsem uslyšel šeptavý hlas svého bratra. Vidíš to taky? A pak jsme oba zakřičeli. O chvíli později se objevil otec. A tím zvláštním zajíčkem prostě proběhl. A ten zajíc se jen tak rozplynul. Táta dodnes tvrdí, že nic neviděl. Nicméně já s bratrem o tom občas prohodíme pár slov. Je to už 20 let. A my stále nedokážeme vysvětlit, co jsme to té noci viděli. Tak jo, dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo. A pokud tady bude alespoň 100 lajků, tak si pro vás velice brzy připravím další krátké a hlavně údajně pravdivé strašidelné příběhy. Tak se mějte krásně. Dobrou noc.